Dobrý den, dámy a pánové. Jsme rádi, že jste se rozhodli nedělní dopoledne strávit s námi. U přímého přenosu velmi nezvyklého sportovního klání ve Vyškově. Jsme v hale ze Šopurkyňova a hraje se tu florbal. Hraje se tu první liga, ovšem ne klasická. Nečekejte žádné sprinty a klasický průběh florbalového utkání, protože dnes tu hrají vozíčkáři. A čeká nás 6 zápasů těch nejlepších týmů vozíčkářů v České republice. Takže ještě jednou jsme rádi, že jste si vybrali právě nás a užijte si to.
Právě nám probíhá první zápas dnešního dne. Proti sobě nastoupili Tatran Střešovice a Štíři z Českých Budějovic. Tatran Střešovice vede ke konci druhé třetiny 2-1. No a my si pojďme přiblížit, co dneska vlastně všechno uvidíme. Bohužel přišla změna programu, takže místo původně plánovaných 6 utkání nakonec uvidíme v uvozovkách pouze 4. Tomu prvnímu nastoupili, jak už jsem říkal, Tatran Střešovice a Štíři České Budějovice. Po nich budou hrát Kamat tým Janské Lázně a polský zástupce v české první lize, a to Wheel Wolf Sosnowiec. Třetím utkání se opět bude týkat Štíru z Českých Budějovic a právě polských vyzývatelů. No a poslední čtvrté utkání budou opět Tatran Střešovice a Bulldogi brněnští. Takže hezkou zábavu. Samozřejmě náš dnešní program nebudou jenom 4 zápasy a přímý přenos těchto zápasů, ale budeme do něj vkládat rozhovory. Přece jenom dnešní podívaná je docela unikátní, takže alespoň pro Vyškovsko, takže se k ní dostaneme i více, co se týká organizace. No a komentářů jednotlivých aktérů. Thank you.
Tak, skončila nám druhá třetina prvního zápasu dnešního dne mezi Tatranem Střešovice a Štíry z Českých Budějovic. Štíry z Českých Budějovic vedou 2-1, takže uvidíme, jak to všechno dopadne, ale přestávce tady mám pořadatele dnešního turnaje a to je pan Ondřej Holík z brněnských Bulldogů, takže se ho zeptáme, aby vlastně nám představil ten dnešní den a co vlastně to přesně za turnaj je. Dobrý den, tak je to turnaj český nebo florbalový vozičkářský extraligy. Těch turnajů je za sezonu 7, týmů v ní je 9, ale nejezdí vždycky všichni, je to složitě rozlosovaný, vždycky má někdo prostě pauzu, protože je to taky z celé republiky, aby to prostě do Ostravy, aby nejeli prostě třeba týmy z, já nevím, z Českých Budějovic a tak, takže to složitě rozlosované, aby to nějak vycházelo. Tohle to je už třetí turnaj. Sezóna je zakončená playoff. 6 týmů postupuje. 6 týmů nejlepších postupuje do playoff. Zase máme 2 kola ze 7, jestli dobře počítám, tohle je třetí. Takže jak to zatím vypadá? Kdo z komu se vede nejlépe? A jaký tam jsou třeba favorité obecně? Kdo je silný tým v první lize vozička? Jo, tak dlouhodobě si dobře vedou právě České Budějovice, které můžeme sledovat. Výborní jsou taky Poláci, kteří taky hrajou jakoby českou extraligu. A pražský Komap je dobrý, Tatran taky, je to docela vyrovnaný, musím říct, na té špičce. Ptám se, proč polský tým hraje českou extraligu, oni vás oslovili, nebo jakým způsobem k tomu došlo? No, abych pravdu řekl, přesně nevím ten začátek, ale oni jsou dost blízko u hranic, jestli se nepletu, a myslím si, že je v Polsku málo týmů, aby tam hráli, a myslím si, že je to na lepší úrovni u nás. Tohle je první liga, jakoby nejvyšší soutěž, je ještě nějaká nižší soutěž, anebo takhle to je? Nic jiného není, protože je dost málo jakoby těch hráčů, aby se to, že prostě jen tahle ta hrajou aj ženský prostě spolu, ženský chlapů dohromady v jednom týmu, prostě hraje se jenom tohle. Předpokládám, že tady neexistují žádné rozdíly ohledně věku, pohlaví, v podstatě ani výkonnosti, ona je to hlavně hodně zábava asi tady. Je to tak, no, jak jsem říkal, prostě ženský chlapy, věk vůbec nerozhoduje, jenom je teda podmínkou toho, že v týmu může být jeden hráč jakoby zdravej. Na palubovce může hrát s ním jeden zdravej do vozíku. A využívají tohle všechny týmy? Všichni toho využívají, je to velká výhoda mít toho zdravýho tam. A ještě se tam na jednu věc, jde v podstatě jenom o zdravotně postižené hráče, anebo tam je třeba nějaká občas nějaká mentální, nějaký mentální postižení. Co jde jenom o zdravotní postižení čistě, tak se myslím si, že hlavně zdravotní, no, tady jsou tím jenom prostě nějaký ten voda a různě. Nevím, že by tady byl někdo ještě s Jak vypadá tady tým ještě k vašemu týmu, jak vypadá ten váš tým? Pojďte představit váš tým. Tak náš tým, jako jak to myslíte? Kolik je hráčů? Tak sešlo se pár lidí, prostě, kteří chtěli aktivně sportovat, měli rádi florbal, tak se prostě dohodli, že by to prostě šlo udělat. Ze začátku nějaká spolupráce s Bulldogama byla a prostě to nějak vzniklo. No, volali se takhle kluci z Moravy, protože vlastně je to sice brněnský tým, ale z Brna je tam myslím jeden člověk, jinak je to prostě různě poskládaný. Taková parta prostě nás hraje, ale moc jsme myslím šestí teďka průběžně, ale ono je to těžké porovnat, protože ta tabulka vlastně, každý tým má teďka jinak zápasů, jak jsem říkal, že se jezdí různě, ale jsme průběžně myslím šestí. Dobře, děkuju moc. To je všechno, co si řekneme od pana, co jsme se zeptali pana Ondřeje Holíka na začátek, a my pojďme na třetí třetinu. No, vidíte, že i tenhle florbal může být trošku nebezpečný. Každopádně pojďme se podívat na vyvrcholení tohohle zápasu.
Thank you.
prvním zápase tady máme zástupce vítězů. Oni se představí samozřejmě sami, takže pan trenér je. Radek Šindelář. František Šindelář. Tak. Takže pane Šindeláři, to můžu na vás na oba. Takže vítězství. Vítězství 3-2. Jak cena je, respektive jde vůbec tady o vítězství, anebo jde o to si zahrát a něco zažít? Určitě jde si zahrát a určitě to vítězství je pro nás strašně důležitý, protože to je jeden z nejlepších týmů ligy, Tatran. No, vyhráli jsme po těžký boji 3-2. No a je to dobře, no. Pro nás výborný zápas. 3 body doma. Bylo to asi hodně dramatický, vlastně jste strali to vítězství v posledních, myslím, 3 minuty před koncem gólem. Čekali jste takhle těžký zápas? No, popravdě jsme takhle těžký zápas nečekali. Chyběli mi jeden nejlepší hráč, Zdeněk Krupička, ale máme nové hráče, hodně točíme, nebo snažíme se točit 2 pětky a jejich brankář úplně zachytal. Zeptám se možná obecně, jak se vám daří jako týmu? Proč Štíhří České Budějovice, to mě docela zajímá, zajímavý název. A jak se vám daří obecně v první lize? Tak Štíhří, protože my jsme byli v Budějcích 2 kluby, Štíhří České Budějovice, United České Budějovice. No a Štíhří samozřejmě jsou jako větší klub, takže jsme se shromáždili do sebe, k sobě. No a proto se jmenujeme takhle, no. To větší tým, máme lepší jako vy. Netlep se by. Je to lepší prostě, no. A jak se vám daří v první lize zatím? V letošní sezóně jsme asi typu 6-7, ale je to hlavně tím, že... Jo? Ale je to hlavně tím, že máme po Activity Campu 3 nové kluky, který vlastně hrajou 3-4 měsíce vlastně a snažíme se nasazovat i do těžkých zápasů, takže vlastně jsme takovej, jako by se dalo říct, novej tým. Dobře, to je asi všechno, takže já vám děkuju za rozhovor, ať se vám daří dál, no a my se těšíme na druhý zápas dnešního dne.
Sledujete 7. minutu druhého utkání dne. Mezi kamat tým Janské Lázně a podle zápisu utkání hostů, ale opravdu i nejen podle zápisu o utkání, ale také národností, protože proti Janským Lázním nastoupil polský zástupce české nejvyšší vozíčkářské florbalové soutěži, a to Wheel Wolf Sosnowiec. No a protože polští přátelé, hráči a jejich tým patří opravdu k tomu nejlepšímu, co česká první liga může nabídnout, tak už v 7. minutě vedou 3-0, no a očekává se, že jejich tlak bude pokračovat. Já bych využil i této situace k tomu, abych vám řekl, komu můžeme vděčit za to, že dnešní přímý přenos vám můžeme nabídnout. Jsou to DV Screen Sport, One PR, Eurocapital Distribution, Kajot, Bet 90, Sport Progress, Carbospet, Technimax, DV Screen, Infos Art, Lékárna u Červeného Orla a web tvdv.cz. A pojďme se podívat na zápas.
Yeah.
No a já vám vstoupím do začátku třetí třetiny zápasu mezi Janskými Lázněmi a polským Sosnověc. A polský tým vede celku jasně 6-0 po první třetině, kde deklasoval svého soupeře a rozebral ho 5 góly. Se situace ve druhé třetině trochu vyrovnala, hra také, ovšem Janské Lázně se snaží zatím o čestný úspěch marně. Využijeme toho, že druhý zápas není až tak dramatický, o vítězi je prakticky rozhodnuto, abychom si znovu připomněli, díky komu můžete sledovat dnešní přímý přenos. Jsou to DV Screen Sport, One PR, Eurocapital Distribution, Coyote, Bet90, Sport Progress, Carbospet, Technimax, DV Screen, Infos Art, Lékárna u Červeného Orla a web tvdv.cz. Partnerem tohoto přenosu je také florbalový turnaj pod otevřeným nebem Open Fair Vyškov 2016, který se bude konat v červnu na Vyškovské Orlovně. Ale ještě dnes si k němu něco později řekneme. Teď už vás nebudu rušit. Pěknou zábavu při třetí třetině zápasu Janské Lázně Sosnověc. Yes.
Skončilo nám druhé utkání dne. Polští favorité potvrdili svoji sílu a rozdrtili Janské Lázně 8-0. A pomalu se nám bude chystat třetí zápas mezi Tatranem Střešovice a brněnskými Bulldogy, ale ještě předtím samozřejmě v pauze bude čas rozhovorů, takže za chvíli se znovu uslyšíme. Tak a pauzu mezi dvěma zápasy vyplníme také rozhovorem z dvojici rozhodčích dnešního dne, takže já je poprosím, aby se představili. Takže Kuba Jan. Káso Václav. Jaký to je pískat florbal vozíčkářů? Vy jste zvyklí pískat jenom vozíčkáře, nebo jak to vlastně, jak se k tomuhle přišli? Tak pískáme už asi 5 roků pod licenci, 1 rok asi bez licence, takže dohromady 6 roků. Dostali jsme se vozíčkářům asi před 3 roky, pískáme to už teda 3. ročník, tady co se už vždycky buldoci pořádají ve Vyškově na Purkince. Dostali jsme se k tomu tady spíš tak náhodně, kolega to tady vlastně zařídil přes nějakou známost, už ani nevím přesně jak to bylo, ale pod ČFBU vlastně pod naší hlavičkou, co pískáme, takže pískáme vlastně jak vozíčkáře, tak i normální florbal, co se týče normálně hráčů od vlastně menších kategorií, od dětí až po muže, co se týče tady v regionu Jihomoravský kraj a Zlínský kraj. Jaký je pocit z toho pískat florbalové utkání vozíčkářů? V čem je to třeba jiné než klasické zápas? Takový zvláštní, jako tady ty lidi jsou strašně v klidu oproti normální florbalu. Tady jakože to nějak moc nehrotijou a jako je to v pohodě, jako v klidu. Na všem se tady dá domluvit, třeba u normálního florbalu tady každý poměř ve a takhle, jako prostě je to hodně emoční a tady prostě si přijde do kluci zahrát a jakože je to bez velkých emocí a hodně fair play, jako dá se na všechny domluvit, kluci se přiznávají, jako kolikrát my něco nevidíme, tak řekneme, jo, já jsem to byl a takhle, takže jako je to docela v pohodě a tady jeho stránce jako to vítám, jako, že ti kluci jsou fakt fajn. Jako. A je to hodně asi dáno i tím, že jejich životní osud není jednoduchý, takže jejich životní priority asi jsou poskládány trošku jinak, mám pravdu? Jo, tady vždycky přijedou, jsou to vlastně týmy, kteří jsou vlastně kluci už spolu několik roků, takže berou to spíš tak fakt jako, aby pro sebe něco udělali a berou to tak, jak někteří k tomu mají vlastně indispozice, že jo, takže berou to fakt fair play, hlavně aby si tady přijeli zahrát a není to o tom, že někdo by chtěl za každou cenu prostě vyhrát a je to fakt ve stylu fair play, hodně fair play. Určitě tam musí být nějak pozměněná pravidla, takže zkuste říct ty nejdůležitější body, jaký je rozdíl mezi základními pravidly, řekněme vozovka klasického florbalu a toho vozíčkářského. To hodně těžké jako pochopit, jako je tam hodně dodatků, hlavně je to jako, že hodně dělaný na ten vozejček, že nemůže jako, že protihráč hrát pod vozejkem, většinou se nařídí bully, když ten hráč stojí a nejeví hru, tak jako je to takový těžší, jako kolikrát cikání do těch kol, nebo ta vysoká, to je taky těžké jako rozeznat, jako, že nejsi hraje nad nebo pod úrovní, jako je to hodně jako, že ošemetný a nejdůležitější je to vrážení, prostě rozeznat to rameno na rameno, protože když jedou vlastně těma předníma kolama, tak je to rameno na rameno a když do něj vrazí, tak jako je to nedovolené vrážení. To taky těžké rozeznat a jako první rok, kdy jsme to pískali, tak jsme hodně v tom plavali. A druhý rok jsme se začali jako, že v tom už trošku chytat, ale to si myslím, že už je to jako lepší. A jako je to hodně těžké ty pravidla pochopit, protože za celý rok třeba se setkáváme jenom s tím normálním florbalem, takže tohle jako je výjimečná událost pro nás dva, jako, že je to fakt těžké. No, jako. No a ještě se zeptám, i tohle je docela nebezpečný sport. Už jsme to několikrát viděli, že mantinely letěly několik metrů a vypadnout z vozíčku není až tak těžký. Tak určitě, tam se hlavně, že jo, tak jak v autě třeba nebo kdekoliv na silnici násobí nějaká rychlost, když jedou ty dva vozíčky proti sobě, nebo oba dva jedou z jedné strany a jedou vlastně k tomu mantinelu a když dojde k tomu střetu, tak kolikrát ten hráč, který není na tom vozíku vlastně připoutaný, tak může i klidně vyletět, takže je to tam takový, že fakt musí na sebe taky dávat pozor, protože ještě vlastně je to o tom, že oni ještě musí se odrážet rukmi vlastně o ty kolečka vlastně, aby dostali tu rychlost a v druhé ruce ještě drží hokejku, takže florbalku, takže je to takový, že musí hodně dávat fakt bacha, dívat se, kde je ten druhý hráč, a takže je to fakt kolikrát v těch situacích jim to nezávidím a fakt jako klobouk dolů, že to zvládají, protože je to fakt dost těžký, někdo si myslí, že to na tom vozíku je jednoduchá věc, ale ještě s tou hokejkou to balancovat jako fakt klobouk dolů. Tak a těch ovšemetných situací je co nejméně, ať se vám dneska dobře píská, je to všechno v pořádku. Děkuju vám a my se budeme podívat na další utkání. Hra!
Tak právě se slyšeli válečné pokřiky jednotlivých týmů před třetím zápasem dnešního maratonu. Jsme přesně v polovině dnešního programu a třetí duel obstarají domácí Tatran, úzovkách domácí Tatran Střešovice a brněnští Buldoci.
První třetina zápasu mezi Tatranem Střešovice a brněnskými Bulldogy nám skončila a zatím jsme gól neviděli. Mám tady vedle sebe předsedu České federace florbalových vozíčkářů Petra Alinu a zároveň hráč Janských Lázní. A zároveň asi i kapitán, předpokládám. Ne. Takže pojďme se pobavit o té první lize, o tom vlastně, co tady celý víkend probíhá. Pojďte nám představit, jak probíhá, jak funguje první liga vozíčkářů. Tak Česká federace florbalu vozíčkářů existuje od roku 2005. Je to jakoby občanské sdružení. Česká pošta extraliga vozíčkářů má 7 kol. Tady ve Vyškově se koná třetí kolo. A sily se sem týmy vlastně dle časového rozpisu federace, jakoby časového rozpisu ligy. Říkáte 7 kol a pak následuje nějaké playoff? Samozřejmě do playoff postupuje 6 nejlepších týmů vlastně soutěže, základní soutěže. A letošní playoff se bude hrát v Českých Budějovicích v květnu. Zeptám se na největšího favorita soutěže, nebo největší favority? Největší favorité jsou samozřejmě Český Budějovice, obhájci titulu a potom SKV Praha, si myslím, jako dle mého názoru. Zajímavostí určitě je, že tu hraje i jeden polský tým, takže k němu bych se zeptal, jak se to stalo, že hraje Českou první ligu? Tak Poláci oslovili jakoby ostravský tým, jestli by za ně mohli hrát, a nás napadla myšlenka, jestli by si v Polsku nechtěli vytvořit tým, založit tým a přidružit se jakoby k České lize, a do budoucna samozřejmě v Polsku budeme rádi, když se založí normálně oficiální soutěž florbalová. Dobře, a co váš tým? Janské Lázně. Tak Janské Lázně, my jsme vlastně jakoby nejstarším týmem, protože florbal vozíčkářů vzniknul v Janských Lázních, jsme několikanásobní mistři České republiky, ale bohužel na toto kolo jsme nemohli vzít svoje posily, jo. Takže jsme prohráli 2 zápasy s polským týmem. On je to asi těžký soupeř, polský tým. Jsou i technicky velmi na výši. Ano, to je pravda. Když si vzpomenu na to, že jsme to učili před 3 rokama, jak se to vůbec hraje, a teďka nás tady poráží vysokým výsledkem, tak je to dobře. Zeptám se ještě, proč první liga zavítala do Vyškova, už tu nejste prvním rokem. Takže jak jsi třeba spokojení s tím zázemím a s tím, s organizací a s městem jako takovým? Tak samozřejmě, tak hala je bezbariérová, zázemí základní školy Purkyňova je bezbariérové a město je krásné, takže toto ligové kolo pořádá vlastně Bulldogs Brno, takže to má jakoby nejblíž tady. Tak jo, tak ať se daří dál. Mějte se hezky, naschle, no a my pojďme na druhou třetinu utkání. No a ještě než se nám rozjede druhá třetina úplně naplno, tak si pojďme zase připomenout ty, díky kterým vám můžeme nabídnout dnešní přímý přenos. Jsou to DV Screen Sport, One PR, Eurocapital Distribution, Coyote, Bet90, Sport Progress, Carbospet, Technimax, DV Screen, Infos Art, Lékárna u Červeného Orla, a web tvdv.cz. Děkujeme.
zajímá zápas mezi Střešovickým Tatranem a brněnskými Bulldogy nám právě vchází a do poslední závěrečné části. Je poměrně chudý na góly. Brněné vedou 1-0 nejtěsnějším rozdílem. A tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet v závěru. Ale to střetnutí. Jdeme na to. Thank you.
Thank you.
probíhá nám probíhají poslední minuty zápasu mezi brněnskými Bulldogy a probíhají poslední minuty zápasu mezi mezi Střešovickým Tatranem a brněnskými Bulldogy. Brnu zatím stačil jediný gól k tomu, aby směřoval k vítězství. Tlak Tatranu zesiluje v posledních chvílích a minutách zápasu, ale přesto zatím je platonický a nedostávají se ani žádné větší šance, protože Brno po taktické stránce zvládá konec utkání velmi dobře. Tak uvidíme za pár okamžiků, jak to všechno dopadne. No, tak zdá se, že Střešovický Tatran už to nezvládne, zbývají nám 3 vteřiny do konce utkání a rozhrává trestný úder hráč Brna. A právě teď nám končí 3. utkání. Nedělní Bulldogy se radují, protože porazili Střešovický Tatran 1-0. A my půjdeme zase na rozhovory. Třetí nedělní zápas je za námi, brněští Bulldogy porazili Střešovický Tatran 1-0.
Takže já se zeptám, mám po své levici trenérku týmu a její jméno je... Dobrý den, Eva Bružičková. A pak tady mám brankáře brněnského týmu. Jirka Žák. Tak, Jirko, to není úplně asi obvyklé ve florbalu být vozíčkářů, ale přesto to není obvyklé čisté konto. Těch asi moc nezískáváš. No, popravdě je to můj letošní druhý zápas v Rádě. A včera jsem dostal jeden vlastní gól, takže jsem vlastně, se dá říct, vychytal dvě čistá konta, takže jsem určitě spokojený se zápasem i s vývojem. Jak jsme dneska hráli, kluci určitě ze začátku byli takový nervózní, ale postupem času se uklidnili a dokázali jsme a pomohli mě určitě k tomu, abych udržel čisté konto. Trenérka je taky spokojená s výkonem i výsledkem? Samozřejmě jsem maximálně spokojená a vítězství proti Trnavě vždycky jakoby cení. Kluci do toho dneska dali maximum, hráli proti i dobrému jakoby soupeři, takže se jim jakoby dobře hrálo. Byl to florbal nahoru dolů, za mě jako maximální spokojenost. A když se budeme bavit o celé sezóně z pohledu brněnských Bulldogů? Myslíte letošní sezónu? Letošní sezóna myslím si, že je určitě jakoby úspěšná. Bodujeme tam, kde potřebujeme. V dnešním turnaji, nebo v dnešním víkendovém jako turnaji, získali jsme body s Budějovicoma, vlastně s mistrem. Tatran, nevím, jestli byl mistrem, ale umístují se na předních příčkách v tabulce, takže jako za mě velká spokojenost. No a já se zeptám ještě brankáře ve florbalu, vozíčkářů, je to asi těžká úloha, těžká role. No, já si myslím, že v tom florbale je to asi jeden z nejdůležitějších postů, protože bez dobrého golmana, i když dokážete střelit gól, tak i potom na té hráče potom padne taková deka, když za sebou nemají někoho, kdo by to byl schopný pochytat, takže v tom florbale si myslím, že to je ještě vozíčkářů o to víc důležitější mít určitě dobrého golmana. Já vám oběma děkuju, ať se daří dál, gratuluju k vítězství a my půjdeme na poslední dnešní zápas. No a máme tady ještě druhou stranu aktérů třetího zápasu, který právě skončil, zástupce Tatranu Střešovice. Vedle sebe mám trenéra Tomáše Peka, takže se ho zeptám nejprve na ten zápas, ten byl asi trošku smulovatý, prohra 1-0 není asi úplně obvyklá. Tak celý se to odvíjí o to, že jsme nebyli schopni dát gól, jako to, že ve fotbale jeden gól dostanete, s tím se asi dá počítat, ale bohužel jsme byli absolutně neproduktivní směrem dopředu, což rozhodlo. No. Máme tady oklešněnou sestavu bez našeho nejlepšího střelce a nikdo jiný se z nás neprosadil. To byl ten důvod, proč jsme to hráli. Máte to trošku daleko sem do Vyškova. Cesta v pořádku? Cesta, i když půjde jedna, tak úplně v pohodě, bez kolon. Uvidíme, co zpátky teďka. Zkusme se zastavit u vašeho týmu, Tatran Střešovice samozřejmě má zvuk, co se týká florbalu, na florbalové mapě určitě je. Teď už tedy diváci naši ví, že nejenom na té toho uvozovka klasického florbalu, ale i vozičkářského. Co tě představit váš? Tak jsme oddíl vlastně celé tělovýchodné velkého Tatranu Střešovice s tím, že vlastně Tatran jako vozíčkáři jsou vlastně spoluzakládajícím týmem celé ligy. Kdy je to vlastně velká historie, kdy Zdeněk Krupička společně s Petrem Alinou z Janských Lázní a ještě pár lidí tam kolem toho bylo, tak vlastně díky nim vznikl florbal v Čechách a dneska jsme právě u toho, že nejenom Tatran, ale už dneska i Štíři Budějovice a prostě rozrůstá se nám ta liga a začíná se o nás jakoby hodně mluvit, což je strašně dobře. Ještě mi se zeptám na ambice vašeho týmu v letošní sezóně. Tak jsme Tatran, tak ambice máme vždycky největší. Tady na druhou stranu mám tady ještě kapitána, vaše jméno poprosím. Hamákan. No, chybělo vstřelit gól, že jo, já si myslím, že kdybychom jako první dali gól, šance tam byly, tak ten zápas vypadal úplně jinak a bohužel dostali jsme zase jednou šmudlu. Ale když nedáte gol, tak nemůžete vyhrát. Známe pravidlo. Obecně jsme v třetím kole první ligy vozičkářů, takže jak se vám zatím daří, jak to hodnotíte? Tak až na tenhle ten turnaj, na tady ty tři zápasy to hodnotíme kladně. Já si myslím, že předvedená hra byla docela dobrá na to, jakým složením jsme přijeli. Samozřejmě ambice na playoff jsou a doufáme teda, že v Budějovicích
už se to snad někdy zvedne, no. Dneska tady nejste, nebo tento víkend tu nejste v plné sestavě, jak bylo řečeno, to je velké oslabení. Tak chybí nám kapitán Zdeněk Krpička, vlastně jeden z nejlepších hráčů vůbec celé ligy, i si to ufám říct na světě, což je to nejcitelnější oslabení, a pak nám chybí pan Michal Vápenka, a oba dva kluci jsou vlastně na turnaji v Rusku, reprezentují Českou republiku ve sledovky, takže určitě si to neoslabení. Tak já děkuju a ať se daří dál. No a my jdeme na poslední zápas.
Skončila nám první třetina posledního utkání dne mezi polským Sosnověc a Štíry z Českých Budějovic. Zatím je stav nerozhodný 1-1 a my si pojďme zase říct opět znova, protože je to velmi důležité, kdo stojí za tím, že můžeme vám dnes přinést tento přímý přenos z první ligy vozíčkářů ve Vyškově. Jsou to DV Screen Sport, One PR, Eurocapital Distribution, Kajot, Bet90, Sport Progress, Carbospet, Technimax, DV Screen, Infosart, Lékárna u Červeného Orla a webtvdv.cz. Všem mnohokrát děkujeme a jsme tady za podporu. Zároveň bychom chtěli připomenout, že vozíčkářský florbal bude podle všeho k vidění nejenom jednou za rok na tomhle turnaji, ale také na letním florbalovém turnaji Open Fair Vyškov 2016, který se chystá na půlku června. Probíhají totiž jednání o tom, že by v rámci tohoto víkendového klání byl jedním z bodů programu také utkání exhibiční právě vozíčkářů. Budeme vás samozřejmě informovat a vše podstatné, včetně fotek z dnešního utkání, najdete na Facebooku facebook.com/openfairvyškov. Tak a teď jdeme už na druhou třetinu, která nám právě začíná.
sebou druhou třetinu zápasu obhájce titulu Českých Budějovic a polského Sosnowiec. České Budějovice vedou 3-2. Polští hráči se dostali na kontakt těsně před koncem druhé třetiny, takže vykřesali naději a v třetí třetině se rozhodne o majiteli bodů. Tenhle zápas má velkou důležitost i proto, že opravdu se v něm střetávají dva horcí kandidáti na celkový titul. Takže dnešní vítězství se bude určitě na konci sezóny cenit dvojnásob. Tak vše je připraveno na začátek třetí třetiny, můžeme jít na to. Užijte si to.
Do konce třetí třetiny zápasu mezi Českými Budějovicemi a polským Sosnovicem nám chybí už jenom několik minut. Vypadá to, že vítězství zůstane v České republice, respektive přesně v Českých Budějovicích. A my už pojďme pomalinku bilancovat, protože tímto zápasem nám končí dění víkendové tady v hale ze Šeprukyňova ve Vyškově. A tím končí třetí kolo první ligy vozíčkářů. Jsme rádi, že jste se dívali, jsme rádi, že jste byli s námi. A věřím, že jsme vám přichystali nevšední zážitek. A kdo vám ho všechno přichystal? Jsou to tito partneři dnešního přímého přenosu. DV Screen Sport, One PR, Eurocapital Distribution, Coyote, Bet 90, Sport Progress, Carbospet, Technimax, DV Screen, Infos Art, Lékárna u Červeného Orla a web.tvdv.cz. Všem děkujeme a my se pojďme věnovat posledním minutám celého víkendu. Tak nakonec skončil nám poslední zápas víkendu, florbalového víkendu ve Vyškově první ligy vozíčkářů. České Budějovice potvrdili, že jsou ve vítězném laufu a přehráli polského favorita ze Snovicu 4-2. Další zápas je škoda, ale už nečekejte, další zápas už není. Tohle je konec celovíkendové akce. Jsme rádi, že jste se na nás dívali a jsme rádi, že jste s námi a doufejme, že za rok se zase tady uvidíme. Pokud chcete se podívat na florbal vozíčkářů, tak nemusíme čekat rok, ale očekává se a je v podstatě na dobré cestě, ve velmi dobrém jednání, exibiční zápas vozíčkářů na červnovém Open Fair Vyškov 2016. Sledujte Facebook Open Fair Vyškov. To je vše, děkuji, mějte se hezky, krásný zbytek neděle, hezký advent a mějte se krásně. Naschledanou.